Ale já mám na zádech 4, takže to je fajn. Proč jsem toho týpka právě zabil? Kámo, já jsem tě nechtěl zabít. Promiň. Já jsem fakt nechtěl zabít. proč jsem umřel? Hello, zdraví tě Bozy a já ti vítám u mého dalšího videa z Robloxu. Dámy a pánové, dneska tady máme minihru Toy Story Obi. Každopádně, lidi, momentální době teďka vychází film Toy Story 4 v kinech. Já jsem na tom filmu byl, musím říct, že to byl super film a všem ho doporučuju. Každopádně, když už máme tady tuhle tu krásnou příležitost tady si zahrát Toy Story Obi, tak doufám, že se vám tohle video bude líbit. Pokud ano, zanechte like a napište do komentáře, jestli jste ten film viděli a jestli se vám líbil. Tak jo, dámy a pánové, jdeme na to. Hnedka tady takhle ze začátku z fleku máme tady nějaké obleky. Já si myslím, že by to mohlo být fajn. No, co bychom si mohli vzít? Vezmeme si Woodyho nebo Buzze Raketáka, nebo tady Obič. Jelikož mám rád oba dva, tak si vezmu asi Obič. Za 15 robuxů, tak to si koupíme. Jej, lidi, mám obleček Toy Story. Yes, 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 paráda. Tak to si myslím, že je úplně super. Tak jo, myslím si, že teďka jsme vystrojení a můžeme jít hrát. Takže jo, máme tady klasický přeskakovačky. Tak jo, jdem to tady přeskákat. Ne! A holka mi vám zhodila. Nezhazuj mě. Tak. Hop, hop, ne. Dobrý. Yes, tak teďka, tady máme velkého Woodyho a nějakého divného Buzze Raketáka. OK, dobře. Prasátko! To je největší frér. Tak jo, co je tady vůbec vevnitř? To je nějaký shop, to je nějaký shop. Tady asi spíše už nic nechceme, myslím si, že už jsme dosti oblečení. A jdeme se podívat dále. Tady je Buzz Raketák a tady je Sheriff. Gel, Goldmine, OK. Hustě, hustě, hustě. Dobře, tak jo, teďka tady budeme skákat po nějakých, buď časopisech, nebo co to je. Asi komiksech, nebo něco, z Toy Story. Tak, hezky to tady přeskáčeme, vůbec se toho nebudeme bát. Hop, ne, ne, ona mě zhodila. Ona mě zhodila dolů. Ne, to nebylo moc do nekonečna ještě dál. Jo, jinak moc nechápu, proč nad náma je kočka. Ale dobře, nebudeme to řešit. Spíše budeme přeskakovat a i pokračovat. Hop, hop, hop. Tak, hezky. Už to, tam skoro jsme, paráda. Tak, teďka tady máme nějaký zase přeskakovačky s Buzzem. Jo, vlastně to je jasný, jasný. To je taková ta krabice, ve který ten Buzz vlastně je. Jestli si vzpomínám, jo, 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 to je obal od Buzze Raketáka, když si koupíme. To chtěl bych si koupit Buzze Raketáka. Mimozemště. Dobře. Zaprvé tam byli mimoni s raketou a já jsem spadl, nevím proč. To jsem teda teďka absolutně moc nepochopil, ale OK. Máme tady prostě raketku a máme tady mimoně. Já nevím přesně, jak se oni jmenovali. Jestli jim říkali jenom mimoni nebo mimozemšťani. To mi když tak napište do komentáře, to si úplně nepamatuju. Ale dobře. Proč mě ty lidi schazujou? Můžete mi to někdo vysvětlit? Sakra. Sakra pes harapes. No. Dobře, takže to zkusíme znova. Ale tohle vůbec nebyla moje chyba. Prostě ten týpek mě schodil. On to dělá tady na schvál bez tak ten týpek. No a spadl sám. No, spadl, spadl. No, přestaňte mě tady schazovat, já to chci dohrát. Jo, tady je zase odbal, obal od Jessy. OK. Takže tady hezky přeskáčeme. Pan Bramborák a Bramboráčka. Oh, vojáčci! Hej, já mám úplně nostalgii. Protože, ona bych řekl pravdu, tak jakoby ten film je prostě moje dětství. Jakoby já jsem vyrůstal na Toy Story, hrál jsem i různé hry, koukal jsem, viděl jsem všechny díly Toy Story. A prostě já tu pohádku prostě miluju. Je to prostě top. A jsem rád, že to můžu zahrát i tady v Robloxu, ale tyhle ty vojáčci mi dělají trošku problém. No, dobře, dělají mi trošku problém. Ale já si myslím, že se s nima aspoň jako stejně vypořádám. Tak jo, teďka bych to mohl zvládnout. Takže vždycky skočit na hlavu, tady to můžu ošidit, že skočím na tohle. Tak, hop, hop, ne, nespadnout hlavně. Tak, tady už je checkpoint, tady už je checkpoint a tady budeme skákat po nějakých balónech, OK. Tady jsou takovým balónem, s hvězdou. OK. Hop, hop. Super, tohle nám jde, máme to nezakřiknout a zvládnout to, tady máme checkpoint, super. Tady jsou nějaký, to jsou, jo, to je formule. Proč jsem si sedl? Proč jsem si sedl na tu formuli, můžete mi někdo vysvětlit? Ale OK, dobře. No, ne, tak z toho se, no tak to nebudu skákat znova. To radši se zabiju, abych byl na tom checkpointu.
Takže. Dobře, teď to zkusíme teda znova. Musíme skočit úplně dobře. Ne! Hej, tak tohle bude docela tohle bude těžký. Tohle už teď vím, že bude těžký. No. Ty doufám, že to zvládnu. Protože, počkej, tak... Ne, proč jsem zase nastoupil? Ježiši Maria. Já furt jakoby nastupuju do té formule, já nechci. Bože, já tady nechci závodit. Tak. Hop. Musím vždycky skočit na tu špičku. Jo. Už jsem chytl ten grip, pojď. Hop. A tady checkpoint, yes. Ježíš, to je ten pes s tou pružinou, to je taky mega frér. Vím, tady mají snad všechny hračky, to je pes super. To všechny ty postavy znám tady. Sice úplně všechny asi nevím, jak se přesně jmenujou. Třeba ten pes úplně nevím, jak se jmenuje. Ale jo, co je tohle? Jo, to je ten dalekohled, myslím. Okej. Tady jsou nějaký roboti. Takže ty taky přeskáčeme nějakým způsobem. To by nám taky nemělo dělat úplně žádný problém. Hop. Hlavně se nezadrhnout, super. Tady máme lampičku, jak z Pixaru. Tak. To taky přeskáčeme. Tak, jo, tam mám, vidím zase mimoně. Mimozemšťany, hop. Jsem tu, checkpoint. Je, tak tady jsou nějaký CDčka. Nějaké DVDčka, Toy Story 3. I když teďka je v kíněch 4, ale já mám na zádech 4, takže to je fajn. Proč jsem toho týpka právě zabil? Kámo, já jsem tě nechtěl zabít. Promiň. Já jsem fakt nechtěl zabít. Proč jsem umřel? Můžete mi to vysvětlit? Okej, no. Musím asi přeskákat nějak mega rychle, nebo já nevím. Nevím, co mě zabilo, ale dobře, nebudu to řešit. Ach jo, no není to úplně jednoduchý obíčko, aspoň se trošku zabavíme tady. Okej, tak to zkusíme znova. Hlavně to přeskákat, super, paráda. Teď se musím soustředit, na tenhle ten legendární skok. No i když to je obyčejný skok, ale chápete mě, musel jsem to trošku zdramatizovat, proč jsem zase umřel? Hej, co tam je tak zákeřnýho? Proč mě to vůbec zabíjí? Já to nechápu moc. Pojď, už tam skoro jsem. Yes, checkpoint. Tak, tady máme nějaký. Jo, to je, vypadá jak plagát na Toy Story 3, jakoby na trailer. Okej. Tady máme počítadlo, dobře. Pohodička. Tohle by snad nebude dělat problém. Pokud se mi nikdy nezadrhne třeba noha nebo tak, ale to se snad nestane. Tak tohle třeba vůbec nevím, co je. Tohle se třeba vůbec nevybavuju, ale dobře. To mi když tak můžete napsat, co tady úplně jako neznám, tak to mi můžete napsat, co to všechno je, protože... asi teda neznám úplně všechny hračky. Prasátko znám, to je jasný, to je bankéř. To je frajer. Tak. Hop, nice. A toto je co? Hej, tak ale... Já jsem tady machroval, jak znám všechny hračky, ale tohle absolutně nevím, co je, to vypadá jako Oreo. Oreo, co má nohy a ruce. Jo, pan Bramburek, no jo, pan Bramburek, prostě to je klasika, že jo. Pan Bramburek, prostě ten jakoby... Toho musí znát prostě každej. I ti, co ten film neviděli. Tak. Jak by mě docela zajímalo, kdo ten film neviděl. Pokud jste ho nikdo neviděl, tak se určitě koukněte, protože si myslím, nebo dovolím si říct, že vás to na 100% bude bavit. Fakt jakoby, má to svý kouzlo, ten film. A jakoby je to paráda. Takže určitě doporučuju se na to podívat. A tak, checkpoint, pojď. Já jsem tu, tady mám nějaký skateboardy. To můžu ošidit takhle, ne, nějak? Dá se to nějak takhle ošidit? Okej, dá se to ošidit. Hej, už jsem u cíle. Yes! Congrats! You won, vyhrál jsem, yay! Jej, tady můžeme tancovat, jej, hej, vyhráli jsme, dostali jsme se tady na nějaký hřiště, tady mám dokonce výřivku, takže super výřivka, tam si lehnu prostě a počiluju. Jo, parádička, teď si tady můžeme hrát na hřišti, na to historii hřišti, jej. No nic lidi, jo. Tak tohle bylo super obíčko, tohle musím doporučit, každopádně lidi, tohle bude všechno z tohle videa. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, zanechte like. A my se uvidíme u dalších videí. Mějte se hezky a zase příště.
Ahoj, jdu mezi tady brambory, nebo pana Bramboráka, paní Bramboračku, nebo pana Bramburka a paní Bramburkovou spíše, takhle je to správně. No nic, mějte se a za příště. Ahoj!